A už se nám děti rozdíle, takže soutěž bude probíhat úplně stejným způsobem, akorát bez vodiče. Tak, takže na té straně, na které stojíte, se nějakým způsobem seřaďte, ať je to všechno spravedlivé. A jezdce poprosím na druhou stranu. Tak první jezdec vidím správně. Tak sesedněte z poníku, přesuňte se na druhou stranu. Poslední nezbytné úpravy. Na jedné straně soutěžící máme na straně druhé. První soudělají soutěžící. Doběhnout poníkovi, vidět poníka, dovést ho tam, jak poníka stojí, co nejrychleji na poníka nasednout a co nejrychlejším způsobem se dostat zpátky tadyhle do toho cíle. Tak všichni porozuměli, kejděte na mě nebo zamávejte na mě. Děkuju. Takže já si myslím, že nám ještě vrátit k tomu, aby jsme mohli soutěž zahájit. Takže dáme to na tři, jo? Takže, raz, dva, tři a běžíme, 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 co nejrychleji to bude. Běžíme, běžíme, a diváci podporujou. Běžíme, běžíme, chytíme poňka u hlavy. A co nejrychleji se dostaneme dolů. Běžíme, běžíme, běžíme. Já vás slyším dobře. A výsledky už máme jasné, gratulujeme všem účastněným. Tak na prvním místě Andrejka Fousková s Gibem, na druhém místě Anička Bláhová s Tamarou a na třetím Míša Busková s Baskem. Poprosím vás o veliký potlesk pro všechny. Ještě foto na památku, ať všichni víme, jak to tady vypadalo. A všechny prázdné lásky vystřed na měsíc. A další soutěží. Čestné kolečko pro soutěžící a potlesk. Velký potlesk pro všechny. Děkujeme. To bylo kolečko.